Faustovo panteistické vyznání víry v Boha vychází z velikosti přírody a z nekonečné pomíjivosti milovaného člověka. Patřit mezi vznešené, do jisté míry vyznání bouře a vzdoru, šturm und Drang. Nechcete si dělat poznámky? Jedná se o zásadní myšlenky a já pochybuji, že si je budete všechny pamatovat. Poslední písemná zkouška se blíží. A já mezi vámi vidím dost těch, kterým by se pár hodníků velmi hodilo. A tím nemyslím zrovna vás, Petro. Ani vás, Marku. Jste mi poslali dopis. Nic nevysvětlujete, ohledně vašich záměrů mě necháváte v nejistotě. Pane Klame, tímto vám vyhlašujeme válku. Dobrý den, tak já se na začátku zeptám, jak se vám vůbec líbilo na našem gymnáziu a celé to prostředí, kde jste hrál? No, já hraju na gymnáziích rád a víte proč? Protože ti studenti jsou soustředění, vždycky byli soustředění, dávají pozor, sledují představení. Když nechci nikoho pomlouvat, ale když jsem někde na učňáku, kde se učí kuchaři a číšníci nebo někdo, tak to je docela někdy masakr. Ale tady to byla nádhera, teď ještě, navíc vy tady máte divadelní tradici a z toho publika to tak cítit, že to se pak hraje mnohem líp, není to žádná dřina, je to potěšení a tady to tak bylo, takže díky. Znáte ten pocit, ne? Stojíte před žáky. Snažíte se nějak přečkat vyučování, ale oni vás nechtějí. Oni všichni vás nechtějí. Oni sedí, pořád se dívají na hodinky, počítají minuty. A když pak konečně zazvoní, tak se otočíte, odcházíte a cítíte, jak si všichni vydechnou. Jak všichni začínají ožívat, jak se veselí, jak se smějí. Máte ten pocit? Ne? Tak jděte do hodiny literatury mého maturitního ročníku. Tam vás čeká nenávist. Jak vůbec roli doktora Klama, jak vůbec dlouho ji hrajete? No, moc dlouho ne. My jsme začali zkoušet někdy v začátkem února loňského roku a někdy v květnu, no, v dubnu, koncem dubna byla premiéra a tak od té doby. Ještě nikdy jsem nepil z lahve. A kdyby vyšlo na řízení, že máme my, učitelé, žáci, že máme pít z lahve, já spolupracovat nebudu. Já tedy ne. Tak opilí zase nejse. Tule, ale toho můžete vidět. Vypiju jen 10 minut a pak budu schopen opravit ještě 100 písemek. Pravda je, že to tak doma dělávám. A potom, když se mi bude chtít, ale jenom když se mi bude chtít, tak zavolám do rodičů od pár primánů a řeknu jim, že mi dělají starosti. Ano, takový jsem. A jaký máte vztah k hlavní postavě? No, já toho člověka lituju, protože si myslím, že to je chudák, který je taková rozporuplná postava, ale v jádru asi špatnej není. Má prostě nějaký ideály, které všem berou za svý. V téhle moderní době není to člověk komputeru a mailů a já nevím, těchto těch nových médií, s kterýma i já mám velký problém. Takže v tom je mě blízký, ale co to je čest a podobné vlastnosti, to ví velmi dobře. Tak já vám moc děkuju za rozhovor a přejeme za celou školu mnoho úspěchů ve vaší kariéře. Díky vám.